Dokavať to neposerem. Dokavať to neposerem. Ahoj lidičky, vítám vás u mého dalšího tutoriálu a dnes si ukážeme, jak stáhnout a nainstalovat hru FlatOut 2. Jdeme na to, zapneme si internet, odkaz samozřejmě v popisku videa. Dáte stáhnout pomalu, jestli máte účet, dejte stáhnout rychle. Sice to budete mít asi o 0,02 vteřiny dřív, ale samozřejmě je to na vás. Tak vidíte, už no, prostě to potvrdíte, já už jsem to teď stahoval před chvílí. Vidíte, že se mě to stahovalo, začal jsem stahovat 17.05 a stahování skončilo 17.15 nebo 17.16, takže asi nějak 15 minut se to stahovalo, teda 10 minut se to stahovalo 11. Potom, co to stáhnete, jdete do složky stažené, no kam jste to dali. FlatOut 2 no Steam, tady si to rozkliknete, tady si zadáte složku, kam chcete, aby se vám hra nainstalovala, já to nechám takhle a dáte install. Instalačka ani netrvá nějak extra dlouho, protože ta hra přeci jenom už má nějaký pátek za sebou, takže to je jedna z těch menších her, který se instalují rychle, hrajou rychle a i přesto je s ní zábava. Tak, už jsme v půlce. To jsme ještě nestihli pomalu začít a už máme nainstalováno. No. Jup, poslední tři čtvrtiny, teda čtvrtina. Tak, už to bude. No. Paráda, už je to úplně na konci. Zapnu sám samozřejmě další odkazy. Pokud chcete, stáhněte si patch, pokud ne, je to na vás. Já ho stahovat nebudu, já myslím, že základní hra je úplně v pohodě, nemusí tam být žádný patche. Pokud chcete, kliknete, tady budete klikat, dokud sám neotevře stránka. Kurva, tato ne. Tahle stránka, počkáte tady 5 vteřin. Tři, dva, jedna, mrt. Dáte skip app. Tohle vypnete. A hlavně je tady ta stránka, dáte obyčejné stažení. Počkáte 60 sekund. Napíšete tam potom ten aktivační kód a stáhnete to. Potom, až to stáhnete, nainstalujete do složky, kam jste se nainstalovali hru. Úplně jednoduchý. Tak, já to stahovat nebudu. Vidíte, tady na plošce se rovnou vytvořil zástupce, přes který otevřete hru a můžete hrát. Takže za chvíli se vidíme ve hře. Zatím čus. Tak, teda. Začneme to, už jsem si tady vytvořil profil, zahrajem se nějaký závodík a ukážu vám, že i kola se točí, i zatáčí, i tak dále. Dobrý, dobrá startovní pozice. Každopádně jsme je dobře volili. Jenom projet tři kola. Nic to nebude moc dolavý. Tak to stíhám. Ty kamení, ty vole. Kdyby tak jelo,
Sestra ne, tak ne. Můžu teda, když ty hráš nějak silně, ale to asi ne. Ty chtivosti v případě nebezpečná, tyjo. To tam se nastavte, protože... To je tak zabijáno. A určitě na to možná zvyknou, no, a jsem zvyklý. A ten gameplay kurácky, jo. Když jsem si jak se nevzal, nechtěl jsem to přenastavit, dává to nastavení. Mám rychlý tutoriál. Jo, tyjo, máme na ní. Dáme na ní, ale v nějaký zatáčce, abych... ...bych jim přecházel pořád. Já si skončil. Tak se vysáme. Tady počínáme. Ej, kurák, mám hodně dětě. Třikrát počkali. Continue, jasně. Tady pardon, ne. Už mi dali race rewards, nic. To je zlové. A to je jedno. No, myslím, že mi dali nejrychlejší kolo. Tak, jak vidíte, hra funguje. Car Shop taky funguje. Já jsem ho nekoupil za 1000, ale každopádně vidíte, jak to funkční. Takže přeji příjemný požitek z hraní a zatím tu.